Čau ty lidi, zdraví vás Stres Czech Brothers a dneska jsme tady s celou crew. Čau. A dneska si zahrajeme Reloady Zero Build. Jestli chcete, tak nás začnete sledovat na našem Instagramech, tady zase někde budou. To je tak. Padáme do... jak se to jmenuje? Park. No, tam padáme. Jo, padej sama tady docela dost lidí, no. A padej asi na naše místo. Padej možná na naše místo, když tak, jo. No, je tady. Už mám zbraň, když tak. U mě? 39. On mě chtěl vědět, co má dostal. 60. Jo, mluvte nahlas trošku. No takže tak, sorry, že nevidíte můj loot, ale je tak. Ej, to, koukejte si padlo. Co? Ukačte, kamo nice. A to je dobrý. Hrajeme tady s nějakým cápečkem, neznáme ho, když tak. Je tady. Já mám, kámo, mě. Je tam zatanec. Jo. Jestli se vám tady ten kontakt, jestli se vám tady ten kontakt líbí, nebo jak se to říká do píči? Jak se to říká? Když ta tvorba líbí, tak dávejte lajky prostě. No, teď to. Jo. To je tak, no. Kroky. Páťo. A to poprvé nepadla tady ta zbraň, ty vole. Poprvé padla. Mám to tady duo, když tak. 10. Běžíme, ale nemám zbraň, ale. Dostal, jo? Ty mají vědět, to nejde. Tady ten dostal, když tak. Oh. Nice. Tady dole, 36 dostal. Počkej, já se musím přebít. 26 ve vzduchu. Když tak. No tak to si zabil. To je cápeček docela jako dostal tady. Sakra. Dostal jsem snipe, pozor. Já nevím odkač. 105. I'm healing. GG, kamo. Oh shit, já mám super. Hej, takhle vidíte, jak to dopadá, když říkám I jdou ke mně. Zvedněte mě někdo. Jo, cápeček dostal snipe ode mě. Zdrhá, pojďte nás zvednout. Páťas. A kde je on? Dobrý nasvě, ale. Tady vidíte mého kamaráda, kde je. Tady. Ahoj, zdravíme vás. Což tak. Tady to dáme za chvilku, jo, lidi, teď to čekejte na toto. Asi na ty kši. Počkejte na ty killy, to vám sem dám. Už mám jeden kill. Už mám jeden kill. Tady. 105. 33 dostal, tady, jak jsem to označil, 33, jo, když tak. Jo, to dáváme, jo. Pojďte ke mně, tady mám cápka. Mám tady duo. Nebo trio, já nevím, co to je, kámo. Tak zdrhám, kámo, dostávám pořádný. Dám si míňa, nemám. Měli volat. No, volám úplně k čemu koučat. Počkejte, oni... Kámo, to ná. Já nemám nic na zbrání. Dostávaj, ale ty... Mám... Počkejte. Prosím, kluci, než Počkej, já tady snipem, jo. Já v Zero Buildech prostě taky nebudu. Počkejte, já tady... Pokud jdeš o tak být na close v těch Zero Buildech, já se nemůžu nějak obránit prostě, já nemám nic. Počkejte, já snipem, když tak. Tady vidím. Káma, super levej.
Já si musím další obrála. To. Ne, prosím, mě. Nemám jíle. Oni jdou i záda, já nevím kam. Dostávám hodně. Já to mi dali záda. Sorry, dostal jsem záda. Jak jsem dostal to? Kámo. Počkejte. Tady cápeček. Počkejte. Dostal jsem snipa. Kámo. Tak to je špatný. Zvedni mě. Jestli si chcete s námi zahrát, napište nám na Instagram, jo, když tak. Vodka, kde jsou? Já nemůžu píhnout. No vidím. Já to sledu, vole, už. Jeden nok, když tak. A já jsem ho nenokl. Od někud smrtí, ale nevím. Už vím. Ty goldy, jo, kluci, bacha. Jo. To je dobrá hra, ale mám 31 HP. Jako Jo. bílých. No já to taky hrál, to nehrál třeba. Kolik jich tam může tak být? Nevím, jak to ještě možný. Tady je, bacha. Pojďte kluci. Jsou v zóně, tady ty. Jeden nenoklej tam. Dostal tohle tu šepce. Dead, jeden. Jsem jenom to dodělal. Dělám. Poslední počínám. Jsou 3 jenom. U toho. Kde? Toho vagónu. Vidíme. Jsou v tom Já budu sám takhle. Se netrefil. Pojďte, to dáme. Tady, někdo ho zabil. Ne! Tu prdele, já jsem debil. Záda. Prosím, kluci, ne! Já se žiju dám! Nice. Záda. Dostal minus 40. Pojďte kluci, dělejte. Tady je, pojď, za tím stromem, pojď. Jo! Kámo, pojďme ukázat korunečky. Kámo, takže tady to pro dnešní video bylo všechno. Asi, že jo? Jo. Dávajte lajky, odběry všechno, loučíme se s váma.